Tak přátelé, já doufám, že už jsme zde všichni. Začíná naše poobědová část a prosím, pojďme se ptát našich skotských hostů, dokud zde jsou, na to, na co se jich ptát chceme a potřebujeme. Takže já budu chodit kolem, zvedejte ruku, kdo má otázku, můžeme dát 3-4 otázky najednou a pak budou zodpovězeny a pak půjdu znova okolo. Ano, takže tamhle už vidím hlásící se lidi, jdu tam. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat ohledně alternativního školství ve Skotsku, jak to tam funguje, jestli tam ty pařáty té genderové identity taky sahají, nakolik tam mohou teda svobodně pracovat bez těchto vlivů. Do našeho právního řádu se zatím dostalo malé množství těch transgenderových věcí, ale dostal se tam termín cis-heteronormativita. Chci se zeptat, jakým způsobem prakticky ve Skotsku tento termín byl používán k prosazování té transagendy. Děkuji. Chtěl jsem se zeptat, jestli by nebylo možné navázat nějakou spolupráci vzájemně učitelé z různých zemí, abychom mohli postupovat společně. Mě by zajímalo, co by byly vaše doporučení po té zkušenosti ze Skotska, co byste doporučili jako pro Česko a pro ostatní země, které ještě nejsou tak daleko, na co je nejdůležitější se zaměřit. Jsem rád, že jste se zeptali především na ty poslední 2 věci, protože tady k tomu mám povídání. Každopádně MCC Brussels je skupina, kterou pokud ji neznáte, tak se s ní seznamte. Je to velmi vlivná skupina, která organizuje věci kolem mainstreamového školství. Chtějí prostě vytvořit takoby nové klasické vzdělávání a hodně mluví taky o tom, jak vlastně pracovat s těmi novými transgender trendy. Potom v Británii The Christian Institute, křesťanský institut, další skupina. Já nejsem křesťan, ale za posledních 10 let jsem spolupracoval téměř stále s křesťany. A podívejte se na jejich organizační strukturu, je to velmi chytře udělané, mají financování, kolektivizují, mají velký kolektiv různých náboženství, mají docela hodně peněz a i lobují za zákony, mají kontakt s médií. Pokud byste chtěli o nich více zjistit, tak mne kontaktujte. To je vlastně alternativa k těm bruselským. Myslím si, že je důležité, abyste se sami porozhlídli, jestli třeba neuvidíte tady v okolí nějaké organizace, třeba ve Skotsku máme feministické organizace, jsou velmi vlivné, protože se prostě začaly organizovat už kdysi dávno, jsou rodičovské skupiny. Z rodiče je to někdy těžké, protože jsou izolovaní od pedagogů, to je docela složité. Máme Skotskou unii pro vzdělávání, která se snaží učitele a rodiče jak si dostat pod jednu střechu, ale zatím s omezeným úspěchem. Myslím si, že je důležité vzdělávání o pohlaví a sexuální identitě, protože pokud se o tom nebude mluvit, tak potom děti budou věřit v bizarní až neuvěřitelné věci, prostě co jim kdo do těch hlaviček naleje. A proto já rád vidím, když se to opravdu jako nějak uchopí. Jeden rodič 11letého dítěte šel za ředitelkou a říkal, je dobře, že už tyhle ty věci nejsou součástí kurikula. Tyhle ty prasárničky, oni říkali dětem o masturbaci, to je těm 11letým a ta matka teda šla za tou ředitelkou a říkala, že je ráda, že ty prasárničky se už neučí. Karolin je v jiné organizaci, o které tady mluvila. Jsou také další organizace, ke kterým se můžete připojit.
média. Média většinou používají ona místo on. Třeba ona znásilnila, nebo ona skončila ve vězení pro trestný čin znásilnění. To je docela zajímavé. I když je to muž, tak se o té osobě mluví jako o she, ona. A před 7 nebo 8 lety jsem toto sledoval v konzervativních novinách zcela běžně. Zákony jsou dobré, ale je jich málo. Výzkumy jsou dobré, ale nikdy jaksi se nedostanou úplně k jádru věci. V podstatě jsou muži, jsou ženy a zbytek je nějaký balast. Takže to je pár věcí, které bych chtěl k tomu říci. Neklepat do toho. Já bych zmínila ještě několik organizací na Twitteru nebo na Xku. Je něco SEEN, jako SEEN. Je tam těch skupin docela hodně pro zdraví, vzdělávání, novinařinu, propagaci a tyhle ty skupiny se všechny snaží bojovat proti ideologii genderové identity. Takže když se podíváte na ty skupiny SEEN, tak tam uvidíte názory. Ve Skotsku na Xku také je několik skupin, pak jsou ty skupiny pro ženská práva. Tam ty se hodně jakoby propojují a organizují. A co se týče rodičů, tak máme Bayswater, to je rodičovská skupina na síti X, není skotská, je anglická, ale mnoho skotských rodičů navštěvuje tuhle skupinu. Potom pro sociální pracovníky je na Xku Evidence-Based Social Work. Je to zase pod SEEN, anebo pod Evidence-Based Social Work, sociální práce založená na důkazech, důkazně podložená. Hele, a chceš odpovědět na ty soukromé školy? Tady se někdo ptal na to, jestli ideologie genderové identity se už penetrovala i do soukromých škol. Odpověď je ano. A v Edinburghu třeba George Watson's soukromá škola, tam je jedna matka, která se snaží hodně tam proti tomu bojovat. Její dcera je trans teď. Nejsem si jistá, jak to je v ostatních soukromých školách. Asi to bude kus od kusu, ale každopádně uniknout tomu trendu vůbec jako asi nejsou schopny. Ještě jedna věc, kterou bych řekl. Já jsem starý levičák, starýho střihu a normální lidi jsou většinou dobří při přednášení takových obyčejných věcí. Já vždycky koukám na ty populistické strany nebo ty lidové strany, jak to dělají, i když mě ta politika zas tak moc nezajímá a mám je radši, protože si myslím, že líp rozumí tomu, že je potřeba definovat určité hranice a
a vlastně taky vědí, jak lépe informovat normální lidi. Protože informovat normální lidi je hrozně těžké. Normální lidi nejsou organizovaní. Mívali jsme silné odbory a různá hnutí pracujících a profesní cechy, ale my nic takového nemáme. Přes ty se dříve informace šířily dobře. Já vím, jak vypadá ta taktika. A je dobré na naší stranu dostat některé přátelské novináře, kteří popíší ty správné příběhy, budou o tom reportovat. To je velmi důležité. A potom také je dobré komunikovat s politiky. My jsme udělali u některých politiků hodně velkou lobbyistickou práci a nejde o to, jestli to je napravo nebo nalevo, jde spíš o to, jestli je to člověk, který má nějaký principy, jestli je to nějaký člověk, který vám naslouchá a snaží se nějak situaci podporovat. Děkuji za slovo, Jan Skalický. Moje otázka směřuje k tomu, co je za tím tématem, to znamená to, co je vyjádřitelné tou větou v čí prospěch. Karolín tady říkala to, co my si tady v tom sále asi většinově myslíme, že ta teorie genderové identity je v podstatě založena na lži a Stuart tady říkal, že si to uvědomuje čím dál víc lidí. Nicméně pořád jak politici, tak řekněme i média tu věc podporují. A já se chci zeptat zaprvé, jak to je u vás ve vaší zemi, případně co s tím dělat. A řeknu to na malém příkladě, schválně z jiného oboru, protože až tady pak budu vystupovat, tak budu mluvit o tom, že to není zdaleka jenom v tomto jednom oboru, je to taková celospolečenská metoda jakási. Tak například ministra životního prostředí v České republice většinou nevolí politici, ale volí ho neziskovky, které potom přes toho ministra manipulují s ochranou životního prostředí. Tady moje otázka zní, jakou s tímto máte zkušenost, jestli ty politici, kteří vlastně podporují tyhle ty genderové věci a transgender, jestli také mají nějaké zázemí v nějakých neziskovkách, jak s tím bojovat a hlavně, protože u politiků tam může být takováhle závislost, ale u novinářů bych čekal jak ty závislé, tak nezávislé. Tak jestli máte zkušenost s těmi nezávislými novináři, kterým to vadí a jestli oni šijou, to se těžko překládá si, jestli oni prostě využívají toho, že tady ty neziskovky ovládají politiky a jestli to nějak zveřejňují a jak s tím prostě u vás bojujete. Děkuji. Já se jmenuji Magdalena Westman a já bych navázala tady na předřečníka. Sice mě by zajímalo, vždycky za nějakou ideologií stojí nějaký otcové zakladatelé. To znamená, jestli je nějaké tušení o tom, kde je ta líheň prvopočáteční a vlastně komu to slouží, to už byla ta druhá otázka. To si myslím, že jsou úplně podstatné věci, protože když se nenajde jakoby ten problém, tak všechno jsou to potom ty léčby, které jsou jako symptomatické, nejsou kauzální. Takže já vím, že to je těžký, těch spekulací ve světě probíhá hrozně moc a kdybyste k tomu něco mohli říct, tak to by mě hodně zajímalo. Dobrý den, já bych se vám ráda představila. Moje jméno je Vladimíra Ludková a jsem právě tím politikem. Jsem senátorka parlamentu České republiky. Jsem tady tak nějak skryta vzadu a jsem tady jako ten reprezentant političky, kterému ta situace rozhodně není jedno. Já se tomuto tématu věnuji dlouhodobě. Ostatně za mnou tam vzadu sedí manželé Blackovi, se kterými v únoru v mém senátním obvodu budeme mít jedno z témat podvečerů pro rodinu o rodině. Čili já nemám otázku, já jenom mám poselství, že i mezi námi, českými politiky, jsem představitelka konzervativní
vlastně strany, bohužel dneska trošku ujeté ze svých břehů, jsem představitelka ODS, ale považuji se za konzervativní političku a mně opravdu není jedno, co se děje s českým školstvím, mně opravdu není jedno a není mi ukradená ta ideologizace českého školství a právě proto jsem přijala pozvání na tuto konferenci, nicméně tématu se věnuji dlouhodobě. Tolik za mě, jenom děkuju, otázku nemám a děkuju za vaše vystoupení. Děkuji, paní senátorko. A čtvrtý příspěvek, otázka. Dobrý den, moje jméno je Adriana Čipižáková. Já jsem pedagog, ale i zdravotní sestra. A chci se zeptat možná trošičku mimo, ale jak moc se genderová ideologie vlastně u vás jede i ve zdravotnictví, protože my s tím začínáme mít problém i v tom zdravotnictví, kdy muž přijde a chce být vyšetřen i jako žena. Samozřejmě jako pedagog to vnímám ve škole obrovsky, takže bojuju jako matka a nesetkávám se teda ani ze strany rodičů z důvodu strachu s nějakou pomocí, protože oni mají opravdu strach. Takže jak to řeší rodiče u vás? Děkuju. A já vám předám, asi ten mikrofon je silnější, bude lepší slyšet. Já si myslím, že jestli chcete vědět, kdo zatím je, nebo co zatím je, tak tam můžete nahlédnout ze dvou úhlů. Záleží na tom, jak intelektuálně k tomu budete přistupovat. Je k tomu napsáno hodně knih, Trans, Helen Joyce například, je také kniha Substock od Malcolma Clarka, který je velmi dobrý a který se zaměřuje na historii genderových hnutí. Takže to je tedy jeden způsob, jak se na to kouknout. A obecně, vracím se k tomu, co už jsem tady říkal, tak člověk se trošku jakoby zavádí tím, že se ptá, kdo z toho má prospěch. Já si myslím, že to má ještě hlubší, delší historické kořeny. Já jsem se to snažil v mém expoze vysvětlit. Já jsem se snažil napsat knížku o trans. Řekl jsem si, napíšu knížku. Poslední 2 knížky, které jsem chtěl napsat, jsem rozepsal a nedopsal, a pak jsem začal psát tady tu a došel jsem k závěru, že to je trošku zpátky do 60. když se vlastně změnil ten svět. Ta myšlenka svobody byla spolitizovaná a začalo se tomu říkat lifestyleová svoboda, víc taková osobní svoboda. Osobní svoboda v podstatě do roku 69 zase tak úplně neexistovala. Svoboda žít si svým vlastním stylem. Já si myslím, že všichni lidi jsou do určité míry narcisti. Všichni milují svoji svobodu, všichni o sobě uvažují individualisticky, uvažují o sobě jako člověku, který vede nějaký životní styl. Ale to nebylo takhle vždycky. A teď vlastně si tu věc potřebujeme uvědomovat a potřebujeme další akademické práce k tomu, abychom to vyjasnili. Proto si myslím, že MCC Brussels projekt je důležitý a zajímavý. Frank Variety, který je opravdu největší intelektuál z intelektuálů. Přečtěte si jeho knížky. On píše třeba o 100 letech krize identity a pak je ještě jedna knížka Why Borders Matter, proč jsou důležité hranice. Já si myslím, že Frankovy knihy jsou zajímavé pro všechny, které to zajímá. Vy, paní senátorko, jste říkala, že jste konzervativní, z konzervativní strany. A já jsem se trošku zasmál sám v sobě, protože jsem si říkala, ona určitě není zas tak konzervativní. Já si říkám, že nejsem konzervativní, já jsem klasický liberál. Já si myslím, že konzervatismus ale je důležitý, zejména ve vzdělávání, protože vzdělávání je vlastně o konzervování, zachovávání toho, co lidé vědí a přenášení na další generace. Nick Gibb, to je další autor.
který napsal knihu, ve které vysvětlil, co se děje v anglických vzdělávacích programech. Vysvětluje, že se vlastně jedná o snaha předělat znalostní kurikulum. A myslím si, že vytvářet děti nebo vzdělávat děti v tom smyslu, že budou mít velké znalosti, je důležité. Je to součást širšího řešení. Nevládky jsou ďábel a demokracie je nesmírně důležitá. Tam, kde můžete rozšiřovat demokracii a vůli lidu, tam budou ty výsledky vždycky lepší. Hezký. Každopádně ještě k těm nevládkám, protože jste se na to ptali. Já si myslím, že státní zaměstnanci jsou motivováni svým kariérním postupem a proto je tady určité riziko, Stuart jim říká ďábelský nevládky, je tady nebezpečí, že lidi, kteří jsou ve státní správě, můžou být snadno korumpovatelní a že nemají vlastně možnost se nezávisle rozhodovat a nezávisle myslet. Potom dáma, která mluvila o rodině a o důležitosti rodiny, jak jste mluvila o tom, že budete dělat tu akci pro tu rodinu. Já si myslím, že rodina je základ státu, společnosti a potřebujeme rodinu jako ten základ podporovat maximálně, co to jde. Každopádně ještě něco k těm příčinám, jak jste tady mluvila. Jednou z příčin, vlastně dvě příčiny, peníze a monetizace těla, zdravotnických služeb, ale také je tady celý business model za tou myšlenkou vkládat dětem do hlavy transgender už od věku, kdy navštěvují vzdělávací zařízení a děti jsou velmi snadno ovlivnitelné, jsou dobrým cílem. A jsou také cílem někdy mužů ve středním věku, a potom tam vlastně vzniká taková kolaterální škoda, že muži ve středním věku se začínají vlastně validovat na těch trans dětech. A potom z toho vzniká dětská pornografie a další problémy, které velmi těžce potom dopadají na děti a opět se vracíme kruhem na sociální sítě, kde se tohleto všechno šíří jak houby po dešti. Každopádně další věc, kterou vnímám, Stonewall. Využili tu problematiku gay populace k tomu, aby propagovali i to téčko, transgender. V roce 2015 vlastně k tomu LGB přidalo se téčko. A myslím si, že předtím Stonewall byla dobrá organizace a furt hledali vlastně jako nějaké ospravedlnění pro svoji další existenci, když už to s těmi gay krásně všechno zařídili. A tak si přibrali do svého portfolia trans a začali hledat odpovědi na trans otázky. Co se týče zdravotnictví,
Zdravotnictví hraje v transgender velkou roli. Máme třeba tribunál, který teďka uzavírá případ Sandy Peggy, co to jmenuje ten případ. Sandy Peggy 30 let praxe jako sestra, zdravotní sestra a odmítla se převlékat před mužem, který o sobě tvrdil, že je transgender, že se před ním klidně může převlíkat. A ona řekla, že se před ním převlíkat nebude. A byla soudem potrestána. Takže šla s tím k soudu a teď se soudí se svým zaměstnavatelem, že vlastně byla její právo porušena tím, že se měla slíkat před nějakým chlapíkem, který o sobě tvrdil, že je paní. Ještě bych dala poslední 3 otázky pro naše hosty. Děkuji. První vzadu. Krásný dobrý den a děkuji strašně moc, že jste přijeli k nám odpovídat na naše dotazy a komunikovat vaše zkušenosti, které máte ze Skotska. U nás asi bude probíhat, pokud to nezastavíme, to samé, co u vás, a proto samozřejmě nás zajímá, jak to probíhá u vás. Já jsem byl teda přítomen nebo svědkem několika videí, kde se vlastně v Irsku zavírají učitelé za to, že nerespektují zájmena, který si tam vymýšlejí ty děti. Toto bych chtěl od vás jako nějakým způsobem okomentovat, jestli tam ta situace v těch školách je natolik vážná, že se dokonce pedagogům zakazuje toto potírat nebo jakkoliv svůj názor vlastně vymínit se vůči tomu. A další věc je ta, která mě zajímá jako z toho faktického hlediska, protože celosvětově oproti minulé dekádě je tady vidět, že o 4400% je zvětšený výskyt vyhledávání genderových terapeutů. A dle mého, a zkuste mi to potvrdit, Caroline, taky, jestli to je z přírody přirozené, nebo jestli je to sociální spíš konstrukt. Já si myslím, že to není naprosto přirozené. I po těch psychologech, kterých jsem se bavil, tak mi to jasně deklarují, že to není přirozené. A jak toto může ovlivnit, protože samozřejmě toto se dostává přímo do společnosti a tam bych chtěl zase odpovědět od kolegy, sociologa, že jo, tady v tom směru, jak toto může ovlivnit naší společnost, protože už víme, že tady máme 40 až 60% falešných transgenderových diagnóz, dysforií, které vedou akorát potom k detranzicím a k psychickým poruchám. Čili jak toto může ovlivnit jako v tom globálním měřítku tu společnost samotnou, aby jsme věděli v Čechách, na co se máme připravit. Jaké máte zkušenosti u vás? Díky, tady se hlásil. Já jsem vám chtěl určitě poděkovat za to, že jste vážili cestu z dalekého Skotska až k nám, abyste se s námi mohli takto bezprostředním způsobem podělit o vaše zkušenosti z vašeho prostředí. A zároveň bych možná vyslal takový jakoby pozitivnější signál tady z naší strany, že možná naše nějakým způsobem historicky daný smysl pro neposlušnost je vlastně docela dobrý způsob, jak čelit těmto výzvám. A jenom k tomu tématu ještě dovedete si představit, že budeme nějakým způsobem někdy schopni volat k odpovědnosti jakoby ty autority v uvozovkách, které prostě nějakým způsobem zatím stály, protože to, co je určitě předmětem budoucích nějakých jakoby problémů, jsou lidi, kteří nějakým způsobem už tedy prošli nějakou změnou, respektive prostě uvěřili a nějakým způsobem s tím musí žít a jako tím, že se teda nějak ta většina shodne na tom, že to byla chyba, neřeší jejich situaci úplně. To znamená, váš postoj prostě k lidem, se kterými se setkáváte nebo budeme všichni setkávat, jakou naději jim můžeme nabídnout.
Děkuji. Tak předám mikrofon. Nevím, jestli ti nejvíce neposlušní občané budou ti, kteří se budou zapojovat do nějakých společenských transgresí, ale ne, já jsem pochopil přesně, jak jste to myslel. Ale kdyby ta transgender ideologie se nám promítá nejenom v Británii, ale po celém světě, například i do sportu. Možná znáte Liu Thomas, transgender sportovkyně, dříve muže, který stojí na tom startovním bloku vedle těch bez srovnání snítitěrných plavkyň a jaký chaos to potom dělá ještě v šatnách, v převlékárnách a ten prostě 190 cm vysoký muž, který se vůbec nestydí prostě jít do dámské šatny, nebo v boxu. Vemte si, ve Skotsku jsme měli skandály týkající se usvědčených pachatelů ze znásilnění, kteří se s prohlášením, že jsou ženy, prostě vetřeli do ženských věznic. Takže chlap v paruce, obrovský, nasvalený, potetovaný, s naditým poklopcem, který má historii znásilnění, prostě si vymčel místo v ženské věznici s tím, že je údajně žena. To v podstatě ukončilo kariéru skotské političky Nicola Sturgeon, tento skandál. Takže součást té složitosti, jak s tímto nakládat, je ta moderní interpretace etikety. Prostě, že dneska se nosí to, že musíme být laskaví a všem ustupovat. I ti učitelé na školách prostě na ně se apelují, aby byli aby respektovali individualitu, aby byli prostě hodní, aby nikomu nic nevymlouvali, nikoho ničem nepřesvědčovali. A ten terapeutický étos, který tvrdí, že když neuznáte někoho identitu, tak jim ubližujete. To je všechno součástí té nové etikety, těch nových mravů. A proto ženy jsou v porovnání s muži nejvíc woke, nejvíc takto společensky uvědomělé v porovnání s muži. Mladé ženy jsou nejvíce aktivní v tomto směru. A protože jsou od přírody více disponované k péči o druhé, k laskavosti a v podstatě je to součást toho jejich přirozeného přístupu k životu. Laskavost. Já nechci... Nebo vemte si HR, lidské zdroje. Nechci tady se vyjadřovat neúctivě o této disciplíně jako celkové, ale prostě já to vidím jako nástroj ďáblův. Doufám, že nepracujete nikdo jako HR specialista, ale prostě ono se to hodně odráží do této, dejme tomu, korporátní disciplíny lidských zdrojů. No a jak jste narážel na ty irské případy učitelů? Ve Skotsku je situace trošku jiná. Učitelé se mohou vyjadřovat, nic jim, žádné stíhání jim nehrozí, ale z nějakého důvodu prostě to málo kdo dělá.
A když se někdo odváží, tak často se potkávají s velkou kritikou. Například organizace Skotka, která sdružuje ředitele škol, vlastně umožňuje, nebo ten skotský systém je nastaven tak, že tam ředitel školy nebo ředitelka školy má velkou autonomii, nastavuje tu školní kulturu a někteří prostě si řeknou, že nebudou prostě tu genderovou autonomii ve školách prosazovat a škola se podle toho zařídí a přizpůsobí svoji kulturu. A existuje spousta škol, které to zase vidí úplně jinak. A ještě s odkazem na jeden film. Znáte ten film Jsem Spartacus? A na ten klíčový moment v tomto filmu, vzpomínáte si, kde ten hlavní hrdina je na kříži, čeká, až ho ukřižují a každý jeden vlastně tam vlastně stojí kolem, čeká se na to ukřižování a ten člověk, ten kat, který má zabít ty hřeby do těla Spartaka, se ptá, kdo je Spartacus a pak mezi těmi okolostojícími jeden člověk se vstane a řekne, já jsem Spartacus a ten druhý řekne, já jsem Spartacus a tak dále. Ve Skotsku a ve Velké Británii obecně se hodně hovoří o té zprávě doktorky Cass, o níž jsem měla částečně přednášku. A v dubnu soud vydal rozsudek o biologickém pohlaví. To v podstatě znamená, že nejvyšší soud u nás potvrdil, že veškeré naše zákony se budou odvíjet od biologického pohlaví, ne od genderové identity. To byl v našem kontextu přelomový rozsudek a precedent. Ještě k tomu, k té sociální infekci, když se mám tak vyjádřit. Já si myslím, že děvčata jsou k tomu transgenderismu náchylnější. My sice z těch skandálů v novinách vidíme, že to jsou spíše muži, co předstírají, že jsou ženy, nicméně mezi těmi školními dětmi a mládeží jsou to spíš dívky, které tíhnou a k tomu a mají tyto tendence. Mezi těmi transgenderů tíhnoucími jsou také větší míře zastoupeny děti autistické, děti z chudých rodin a tak dále. Například Sharon Davies, ta bývalá platkyně, která je aktivistkou v této oblasti, říká, volá na BBC, udělejte nějakou investigativu toho, proč děti v různých formách náhradní rodinné péče mají 700krát vyšší riziko, když se má tak vyjádřit, že budou tíhnout k transgenderismu nebo k něčemu podobnému. Takže jsou to děti obecně řečeno znevýhodněné. A ono se to šíří společností jako svým způsobem infekce a hlavně nejvíce se tomu daří právě v těch sférách, v těch skupinách, kde ty děti jsou nejvíce zranitelné, mají největší potřebu nějaké lásky, vedení a podobně.